celá idea Úsvitu vznikla vlastně v antikvariáte. Niekedy v 2016 alebo 2017, keď som tam našiel knihu Súdneho lekárstva od Františka Hajka, kde boli asi dve alebo tri kapitoly venované len čisto sexuálnym veciam. Že vôbec som nič netušil z toho, akým spôsobom rozoberali vtedy v 30. rokoch veci, ktoré dnes ešte sú stále tabuizované. A potom zároveň sa mi zdalo to fajn spojiť s Baťovcami a s tým, akým spôsobom oni zakladali mesta po celom svete. Takže kombinácia dvoch rôznych myšlenok z dvoch rôznych zdrojov a vznikal Úsvit. Mě příběh Úsvitu zaujal nejvíc tím, že se jedná o moderní dobovku, že přestože se odehrává film před 80 lety, tak všechny témata, které v něm jsou obsažené, řeší lidi dnes a denně. Jsem ráda, že jako holka můžu dělat film, kde je hlavní ženská hrdinka, která je ale vlastně pro mě normální ženská z masa a kostí. To prostě normální žena, která dělá chyby a která si je v průběhu celého toho filmu se s nima musí konfrontovat. Helena stojí před volbou buď udržet svoje manželství a svůj vztah, a nebo jít po pravdě. Ať už je to jakákoliv pravda, kterou ona v tu chvíli cítí, že tak je, tak vlastně naráží na to, že když za ní půjde, tak pravděpodobně ztroskotá nebo začne ztroskotávat její manželství. Neroztrhej se mi. Dej mi na něj pozor, jo? Jako na vlastní. Přichází nejenom o svoje místo v té společnosti, ale i o svůj vztah s Aloisem. To, jakým způsobem to stvárnila Eliška Křenková, pro mě bylo úplně fascinující, protože jsem vlastně dlouho spíš asi nikdy nespolupracoval s hercem nebo herečkou, který by té roli dal tak strašně moc, jako dala Eliška. Alois je vlastně vedoucí továrny nebo továrník, který pracuje na progresu pobočky na Slovensku, která se má rozšiřovat. Vypadá to, že se všechno daří, továrna je prostě v rozkvětu a má vlastně přijet šéf. Přijíždí s jakýmsi nadšením poznat ty lidi. Myslím, že ten přístup k těm zaměstnancům a všem okolo té firmy měli Baťovci prostě skvělej. To znamená, že se snažili, aby se tam ty lidi cítili dobře. Do 3 let postavíme magistrál. Vyřeší většinu problémů našeho státu. A vodní doprava je ještě levnější. Bratislavo a Košice spojíme jednou velkou umělou řekou. Myslím, že úplně nerozumí tomu, k čemu tam tak dílče dochází, k takovým těm rozporům, a že se z toho snaží nějak prostě společensky vlastně dostat, ať už nějakým bonmotem a tak, bohužel. A vlastně se ukazuje, že je vlastně mimo, a to, že to vlastně jako může někoho, jako myslím Helenu, že to může i tnout, no, a že to může vlastně vést k nějakým problémům, který mají potom oni mezi sebou. Někomu musí hodně vadit, co tady budujeme. Najviac, čo ma úplne že najviac zaujalo, že tam jedna postava hovorí o tom, o našej krásnej budúcnosti a kvitnúcej súčasnosti. A vlastne tie postavy nevedeli o tom, že o jeden rok bude vojna. A zaujalo ma to preto, lebo sme v situácii, keď všetko rozkvetá, čo sa týka architektúry, vývoju, techniky, všetko. A čakáme na moment, keď to asi príde. Sme nepoučiteľní a robíme tie isté chyby a ja stále pátram a snažím sa priznať to, že prečo sa nepoučíme z tých minulých chýb a stále sa vraciame do toho istého bahna, do tej istej krvi. Máte zaujímavé úvahy, pani Hauptová. Fakta.